Nazdar lidi, hlásím se z akce setkání začínajících youtuberů, která se koná na Ladronce 3. května 2015. Akce měla začít v 1 hodinu, teď jsou téměř 2 hodiny a zatím je nás tady pouhých 5, takže nelze mluvit o hojné účasti. Nicméně my si budeme povídat, čekat na další youtubery a možná uděláme i nějaký ten rozhovor. Takže za malou chvíli, na viděnou. Takže hlásím se z prvního srazu začínajících českých a slovenských youtuberů z Ladronky a mám zde prvního člověka k rozhovoru. Já mu tedy dám slovo, aby se nám představil. Tak dobrý den, děkuji velmi pěkně za slovo. Čo je také zajímavé, tak prvý a v této chvíli asi je jediný taký, který nemá YouTube kanál a je len úplně náhodným pozorovatelom a zároveň člověkom, který se přišel nějak inšpirovat a dozvědět se nějaké nové zaujímavosti právě z diania youtuberů. Dobře, takže nejsi tedy tvůrce, jsi jen divák, tak nám prozraď. Jednak kolik je ti let? 24 rokov mám. To znamená, že ti není 11, takže jsi výrazně starší než je průměr na YouTube, což je dobře pro tento rozhovor, protože se budeme bavit jako dospělí a inteligentní lidé, doufejme. Konečně, lebo to, co jsem viděl na YouTube českom, tak jsem mi to tak připadalo, že jsem klesol a trochu. Druhá věc je teda, jestliže jsi pouhý divák, takže jaké druhy videí preferuješ, to znamená, která tvorba tě zajímá, jestli jsou to teda ty krátké filmy, skeče, vajny, případně herní videa, let's play, gameplay, walkthrough a tak dále. Takže co je tvé hobby? Tak moje hobby souvisiace s YouTube je prepojené s mojou školou, která čeží občas jako moje hobby. A tím, že študujem umelecký manažment a hlavně se zameriavam na hudbu, tak sledujem videoklipy a rôzne záznamy z koncertov a z iných kultúrnych podujatí. Sem tam človek aj nechcene narazí na nejakých youtuberov, občas aj chcene. A potom už mám celkom rád také preferované nejaké komediálne skeče, alebo potom ešte obľúbené, ale to asi nesúvisí s youtubermi, ale rozoberanie notebookov, spomalené z druhej strany do poslednej skrutky je moja preferovaná vec, ktorú občas robím ako hobby, keď si čistím ten svoj notebook. Já tento druh videí znám, protože když jsem začal YouTube sledovat někdy před těmi 10 lety, tak právě preferovaná moje videa byla tato rozebírací, protože jsem taky potřeboval opravovat věci tím, že dělám do počítačů, respektive jako servisní technik, takže mi to není cizí a vlastně do dneška občas nějaké takovéto video zkouknu, když potřebuji něco vyměnit, třeba kondenzátory nejčastěji odcházejí ve zdrojích a ty moderní monitory vlastně nemají šroubky, je to samá capka zaklapávací, tak pak je člověk rád, když vlastně vidí, kam má šáhnout, že jo. Ale tyto jsou hlavně už také neopravitelné, toho člověku pikus a potom to může celé vyměnit za nikus. No, tak ano, často se stane, že to rozeberu, už to nejde dát dohromady, alebo, že jo. Ale zase mi třeba to líto to vyhodit, že úplně, takže to zkouším aspoň. Dobrá, takže říkáš tenhle ten druh videí, že tě zajímá, plus teda něco související s tvou profesí. Máš v plánu v budoucnu třeba začít natáčet, vydávat svá vlastní videa? Mám také ambície, ale ještě či tam budem já priamo v nich účinkovat, alebo někdo jiný, tak to ještě otázne. Ještě otázka. Necháme to na vyjadrenie divákov a ich preferencí. Já tohle to chápu, protože já když jsem vlastně vydal svůj první video, tak to byl vlastně záběr kamerou na nějaké zařízení, ke kterému jsem podával nějaký komentář. Vysvětloval jsem, jak funguje, takže taky jsem neměl snahu být v obraze. To znamená spíš teda před kamerou. A takže tohle proto mám porozumění. Na druhou stranu, ono to zase tak složitý není, jde jenom o to najít v sobě tu odvahu, že jo. Odvahu, potom najít nějaký statív, mobil a objektiv a jeden kábel a batériu a můžete točit. Tak nějak. Nelze přeslechnout, že tedy já mluvím česky, ty slovensky, takže povíš nám něco, odkud jsi ze Slovenska, nebo jsi tady vlastně teďko dočasně nebo trvalé? Takže můj původ je... Jsem ze Slovenska. Som zo Slovenska, oficiálne trvalým bydliskom z Košic, ale tuto študujem. A Košice to už je také, že pomaly pri
ten ďaleký východ, keď blízky je Brno, tak ďaleký východ sú práve Košice a potom už je len Ukrajina. A tak odtiaľ som a momentálne tuto som v Prahe, kde študujem na jednej vysokej škole ekonomickej. Dobře, já děkuji a ještě se teda zeptám, doštuduješ tu svoji, řekněme, ten svůj obor, máš potom v plánu hledat si práci nebo chceš podnikat a chceš se třeba uchytit tady v Praze nebo v Čechách, nebo se myslíš, že by si se vrátil na Slovensko, zkusit štěstí třeba v Bratislavě, kde asi těch příležitostí, že jo, bude mnohem víc než v Tatrách. Áno, no čo sa týka mojej profesie, áno, tak ja som ešte predchádzajúce 3 roky študoval práve v Bratislave a potom som prišiel sem do Prahy a je to veľmi otázne, kde budem pôsobiť, lebo tak keď sa rozhodnem byť profesionálnym youtuberom, tak môžem byť aj na pláži v Karibiku a odtiaľ poslať video do celého sveta. Takže fakt neviem, kde budem. Jasne, jasne. Ono je to celkem pochopiteľný. Ten YouTube samozřejmě se dá dělat odkudkoliv. Na druhou stranu, já si myslím, že v České republice je tak možná 5 youtuberů, který se můžou živit výhradně YouTubem, to znamená bez dalších přivýdělků, a když do toho zahrneme Slovensko, tak Gogo je jasný, možná Selassie, ale vzhledem k tomu, že i na mikrofon vlastně měl donaty z Twitche, tak asi mu to taky nesype, takže já si myslím, že čistě výdělek YouTubem je buď pro velmi skromného člověka, a nebo to musí být prostě jenom přivýdělek. A já se tedy ještě zeptám na tvé jméno nebo přezdívku. Takže já jsem Pít, Peťo, případně Dombro, je toho veľa, ale Peter je oficiálně. Tak já děkuji Petrovi za rozhovor a doufám, že se uvidíme na nějaké další podobné akci. A nebo online. Čau, čau, já děkuji velmi pěkně za takéto příjemné podujatě. Jsem tu jediný host, děkujem.